Dobrý večer, děkuji. Děkuji, uctivě. No. Děkuji, uctivě, dámy a pánové. Dobrý večer. Jsem fascinovaný zjištěním, že Česká obchodní inspekce ví o tom, že třetina nebo polovina autobazarů krade tím způsobem, že přetáčejí ty tachometry na těch autech, co vám prodávají nebo nám prodávají. To znamená, prostě dělají, že to auto má na je to míň. Česká obchodní inspekce to zjišťuje a zjistila. Ale který autobazary to jsou, nám nemůžou říct, protože musí respektovat ochranu osobních dat. Znamená, je to také i s vraždou. Někdo zabil, ale nemůžeme vám říct, kdo, protože aby jsme mu chránili osobní data. Nevím, mně to přijde jako smysl zbavený a vždycky vidím, jak se píše úmysl nebo záměr zákonodárce u těch zákonů. O co tomu zákonodárci, tedy parlamentu, šlo? Já nevím, jestli má někde záměr zákonodárce chránit zloděje nebo nepoctivce nebo podvodníky. Myslím si, že ne, tak ať to opraví ten zákon, aby jsme to věděli a u těchhle těch lidí a podvodníků si auta nekupovali. A pak je druhá věc, prosím vás, to je dneska premiéra. Já místo takových těch hloupých lidových řečí vám řeknu ekonomickou poučku, kterou jsem sám vymyslel. To teď frčí. Všichni jsou koučové, guru a myslitelé, tak já taky. A je důležité, abych tomu řekl malý expoze, protože je to velmi důležitá ekonomická poučka, která se týká nafty, ropy, jak říkáme my ekonomové. A já jsem žil poměrně dlouho v komunismu a v komunismu cena nafty, alias ropy, pořád rostla. Všechnu naftu jsme měli z Ruska a když byla cena nafty ve světě vysoká, tak nám Rusové a jejich bratři u nás komunisti vysvětlili, že cena nafty je vysoká všude na světě, no tak my nemůžeme mít levnější, protože soudruzi těží, co mohou, ale je to drahý. Svět za to platí hodně, musíme platit i my. No a když cena nafty na západě klesla, tak nám soudruzi vysvětlili, že tím, že venku klesla, soudruzi v Sovětském svazu musí těžit nafty víc, aby získali ty samé peníze, musí dát víc nafty na západ a proto nám ji musí zdražit, aby jsme ji tolik necucali. Čili nám rostla nafta vždycky. Jestli na západě rostla nebo klesala cena, je její cena. Dožil jsem se toho šťastného okamžiku, že jsme součástí toho západu. A jak je to? Ať je cena ropy jakákoliv, vždycky způsobuje krizi. To je moje poučka. Když cena rostla, všichni se hroutili, já to chápal, rostou zdroje, zdrojové ceny materiálů, ropa je ve všem, nám vysvětlili, v mailu, v kuřeti, ve všem, takže teď cena klesla 80% a čtete v novinách, že se možná zhroutí banky, zřítí ekonomika, protože takhle nízká cena nafty všecko zničí. Tak ať jí zrušej tu naftu, budem jezdit na celer. Ale moje ekonomická poučka je, ropa vždycky škodí.